Krásný dobrý den, po delší době vás opět vítáme u našeho pořadu. Dnes se podíváme na reportáž z prvního závodu Jihozápadního poháru. Ten se uskutečnil 2. květnovou sobotu na již dobře známém plzeňském závodišti. Tohoto závodu se zúčastnilo celkem 14 posádek. I přesto, že nám meteorologové slibovali déšť, pěkné počasí vydrželo až do vyhlášení. Jezdci opět perfektně prověřili připravenost jezdců i vozů. Mile nás překvapilo i celkově vyrovnané pole a bodové rozdíly mezi jezdci byly velmi malé. No a rovný ho. Tady mají vole úložnou jámu jako kráva a pálí. Ještě sám. No. Tam si spodne prkno, ale dobrý, uvidíme. A rovně. Tak a teď jsi sám? Takže jak posádky dojeli? Místo 14. Vojta Šlechta. Vojtovi dnes bohužel nefungovalo auto jak mělo. Ale my věříme, že do dalších závodů dá vůz do pořádku a ukáže nám, jak umí jezdit. Vlastně musím na dvojku. Místo 13. Matěj Pešl. Výborný mladý jezdec, co více říct. Od příštího závodu bude startovat s novým vozem a tak bude moct ukázat, co opravdu umí. Rovni si pořádně dozadu a daj si krásně rovně. Je dvě změny. Vycouvně si úplně dále. Ne? Místo 12. Martin Pešl. Tomuto jezdci se omlouváme, ale nepodařilo se nám ho zachytit v akci, a tak alespoň pár fotek. Zajímavostí Martinova auta jsou zejména jeho extrémně hrabavé pneu, které si Martin sám upravil pro potřeby vozu. Místo 11. Marek Matas. Marek je opravdovým smolařem. Po prvním kole byl totiž na druhém místě, ale v předposlední 5. sekci mu praskla polosa a sekci skoro nedokončil. Díky zapůjčené polose měl alespoň šanci závod dojet. Nyní můžeme vidět, že s náhonem na 3 kola se v takto náročných podmínkách jede opravdu špatně. Dostáváme se do první desítky, 10. místo, Petr Vácha. Petrova Tekoma je vždy opravdu ozdobou startovního pole a ani mezi brankami si nevede špatně. Hezky. Čas tak, co? Tak končí. Tak končí a napočítá se ti, co si napojil. Místo 9. Tomáš Unger. Tomáš zmenšil kola na svém vozidle, vyměnil karoserii a rozdíl byl hned znát. Na 8. místo zaostal jen o 7 bodů. Ivan Kocián od minulého závodu značně zainvestoval do svého vozu.
a v nabitlé konkurenci se Ivan rozhodně nestrácel. Dnes místo 8. To jo, ale aby se zablokoval, jo, vojet dokolo, tak no. Mít přední. Nejlepší to je oba, no. 7, 3, 2, 3, 2, 3. Tak, ale už si jel to? Sedmé místo. Jiří Junger. Hodil svůj vůz mezi brankami velice pěkně. Předvedl standardní spolehlivý výkon a určitě nás během sezóny ještě překvapí. Ona čím dál tím horší, ale vždycky byla strašná. Tak, prorval jsem se nějak ven. Místo 6. Jan Mašek. Honza jezdil už v noci s jedním autem v práci a ještě stíhal radit Fandovi Hajkovi. Takže na jízdu samotnou už se tolik nesoustředil. Ale i přesto velice pěkná jízda. Jo, souhlas. Unesou i mě, tak... Taky jsme dost špekulovali, jak jsme sem dávali. Takže jsem tady nevěděl, jak se dávají. No, to je šel rozvora. Jeden ne, ale ostatní jo. Jeden nebo dva ostatní. Tak už jenom, jeden. Když na to vzpomeneme, dáváme, já mám takovou dílu zítiče. Jo. Místo 5. Stanislav Stvelený. Velice vyrovnaný závodník. Oproti minulému závodu zaznamenal pokles o jednu příčku. Právě sledujeme Stando Osamuré na nejzáludnější kořenové sekci. Takže 4 zbývají. Místo 4. Nepopulární bramborovou příčku dnes obsadil Jiří Unger mladší. A to i díky uvíznutí v kořenové sekci. Ta ovšem vypěchla více závodníků. A nyní sledujeme Jiřího, jak zápolí na jedné z nejnovějších sekcí v Plzni. Jste měli osvědět. A teď již stupně vítězů. Tak to je to kámo, Richarde. Tady máš trojku nad sebou. Místo 3. Bronzová medaile. Překvapením závodu se stal Václav Šístek, jedoucí s rodinným vozem Hornet, přezdívaným též Combine. I poté, co Vašek v prvním kole dokutálil dvě branky, povedlo se mu v druhé polovině bodový náskok stáhnout. To je asi už moc brzo, víš? Pojedeš moc na všechno rodit otáčku. Ne, to je jenom, abych udržel stabilitu. Tuto je docela zajímavý, takhle ten musik. Ty vole, desítka jedu, to si děláš prd. Tak bys si snad vyjíždět. Už mám jenom desítku a finish. Jo. A kde je cíl ještě? Tam dole. Je schované. Místo 2. Jak vidno, když se daří, tak se daří. A Franta Hayek jel opravdu skvěle. Bylo zřetelné, že Frantovi trať sedla a tak zaslouženě obsadil druhé místo a vezl domů stříbrnou medaili. Tamhle je štěrka dolů do díry. Drží na hraně, podrží na hranu a pak jí pust. Ještě. Dobrý, to je ono. Aj, brnk. Jeď. No, s jedním brnkem, no. Nahoře je cíl. Junior už tam u vás byl. Dvojka projetá čistá. Příčka nejvyšší. První místo. Zlatá medaile. Vítězem závodu se stal konstruktér a jezdec Richard Šístek.
se svým vozem hlavně s nájezdem pouhých 126 cestů. Tak, sedmička. Projetáčka. Devítka projetá čistá. Tady máme desítku. A teď již výsledky v tabulce. A nakonec takový bonus. Jak jsem říkal, Marek Matas musel měnit polosu. A jak takové přendávání polosy z auta na auto vypadá, můžeme vidět v následujícím časosběru. Druhý závod jeho západního poháru se jel 7. června v podhůří Šumavy na malebné trati ve Vimberku. U dalších závodů naschledanou. Více o jeho západním poháru na www.rcoffroadplzen.forfun.cz nebo na www.rc4k4.cz v sekci Vimperk. Rock Radio, nejlepší rockový stránky má. Rock Radio, rock je slušná muzika.